dvoudenní desátý ročník barokních svatojanských vodních slavností na Valis k uctění svatého Jana Nepomuckého vyvrcholil 15. května a byl pojat opravdu velkolepě. Každoročně na Navalis přijíždějí benáčtí gondoliéři, jejichž je svatý Jan patronem, ale tentokrát sebou vůbec prvně, kromě gondol, přivezli také dvě zdobené barokní lodě typu Bizone, které se používaly k válečným účelům. Pestrý program slavností začal na Hradčanském náměstí zdobením koní z kunovického bandéria, kterým pak požehnal kardinál Dominik Duka. Jsme tady letos po čtvrté, kdy budeme doprovázet pana kardinála Duku. Vždycky se moc na tuto akci těšíme. Máme tady 6 čerpů.